OpenShot: Média, časová osa oříznutí klipu vytvořil Václav Cetl, základní škola Laštůvkova 2018. V tomto videu si vysvětlíme, jak do programu OpenShot importovat jednotlivá média to znamená klipy, hudbu, zvuky, obrázky, a jak s nimi pracovat to znamená, jak je vkládat na časovou osu jak je oříznout. A jak tím pádem stříhat celý náš výtvor? Pro import médií slouží toto tlačítko v podobě zeleného, tla, zelené ikonky Plus, a to mě otevře standardní dialog Importovat soubor, a já si můžu vybrat, které soubory importuju. Já jsem si nachystal tady nějaké ukázkové ukázková videa. Čtyři z nich importuju. Vidíte, že videa se mě otevřou tady v této části projektové soubory a tím mě vytváří moji knihovnu souborů, můžu, které můžu použít. Jednotlivé klipy můžu si přehrát, aniž bych je vkládal na časovou osu a tím, vklá, tím pádem vkládal do projektu. A to tak, že zmáčknu pravé tlačítko a zvolím položku Náhled souboru. Otevře se mě nové okno s náhledem a já si klip pustím a zjistím, jestli je to ten, který do videa chci vložit. Samotné vložení e, klipu na časovou osu probíhá prostým přetažením myší a vložením klipu na jednu ze stop. Já si tento klip vložím do stopy číslo 3 úplně doleva na začátek našeho videa. Video, které vytvářím, si tady tlačítkem Play můžu pustit a vidím, že opravdu jsem do, do čas, na časovou osu do našeho projektu vložil toto video. Toto video už obsahuje nějaké střihy, takže tady vidím, že mě záběr se mění, aniž bych ještě cokoliv udělal, ale to nevadí. Když chci vložit další klip, tak ho prostě přetáhnu do, na časovou osu, buď do jiné stopy, potom se mě budou ty klipy překrývat, anebo na již použitou stopu za, případně před, kdyby bylo místo již vložený klip. Více stop můžu používat jednak ke zpřehlednění projektu, to znamená, do některé stopy dávám třeba videa, s jednou tématikou, případně která časově souvisí spolu nebo něco obdobného. A více stop také použiju k tomu, že můžu videa překrývat přes sebe. V tom případě má vždy přednost video, které je ve stopě výše. Pokud by mě nestačil počet pěti stop, který je v OpenShotu přednastavený, můžu pravým tlačítkem si přidat stopu Nahoře a dole, to znamená pod tou stopou, na kterou jsem klikl, nebo nad tou stopou, na kterou jsem klikl, můžu stopu přejmenovat, což doporučuju u větších projektů, a můžu stopu zamknout, abych omylem s ní neprovedl něco, co nechci, a můžu stopu odstranit. Takže já teď odstraním stopu 2, protože ju nepoužívám ve svém projektu. Tak, stopa už zmizela. Chvilinku to trvalo, ale stopa tady už opravdu není. Poslední, co si ukážeme, je oříznutí klipu, které probíhá velice jednoduše, a to tak, že najedu na hranu levou nebo pravou klipu. Vidíte, že kurzor se změní ze buď normální šipky, případně toho směrového kříže, který slouží k přetažení klipu na časové ose, na kurzor takovéto dvojšipky a já potom tažením doleva klip oříznu, případně tažením doprava ho zase vrátím. A to stejné můžu udělat z levé strany a tím klip oříznout ze začátku i z konce.